Čau. Pojďte dál, já jsem Benny, tohle je Prokop a dneska vám ukážeme, jak vznikala sezónní linka pro Spartu. Sound design je proces tvorby nejenom hudby, ale i vlastních zvuků, který se nám hodí napříč tou sezónou, napříč výstupama. Netýkají se pouze jednoho videa, ale protknou celou tu sezónu a všechny spartanské výstupy, které se týkají sezónní linky Tvoje energie Sparty. Tato sezónní linka Sparty byla tak specifická, že podtrhnout zvuk toho světla stejně tak jako jeho vizuál bylo tak natolik důležitý, že jsme museli udělat vlastní sound design a jsme s tím výsledkem maximálně spokojení. Sound design je taková technická disciplína, kdy designuju zvuk určitého předmětu, ať už je to třeba auto nebo letadlo, který prolítává záběrem, anebo právě v našem případě zvuk světla, který prolítává Prahou a letí do stadionu na Spartu. Vzhledem k tomu, že celá tato sezóna tak je doprovázená tím rudým světlem spartianským, tak z toho jsme hlavně hodně vycházeli a snažili jsme se vzít inspirace, ať už to bylo ze Star Wars, ze světelných mečů. Snažili jsme se víc z komiksů, kde vlastně máme třeba Omegu, který má vlastně ten svůj Omega Beam. Na začátku jsme dostali zadání od TwoScore, na to jsme reagovali naší prezentací. Ty nám vlastně na to dali jejich vlastní zpětnou vazbu, nějaký další referenční brief, který jsme si potom otočili se Spartou. A dál jsme se potom pustili do tvorby. Vytvářet vlastní hudbu do jakýchkoliv projektů má své výhody i nevýhody. Nejdůležitější výhoda je to, že ta hudba je vaše. Nemůže se stát, že jiný brand má ten stejný jingle. Tady byla původní prezentace, ve finále zvítězilo nejvíc ten světelný meč červený, který má popraskaný ten krystal a proto dělá dost jiný zvuky než třeba ty modrý meče a tak, takže vlastně krystal, který obsahuje ten červený světelný meč, tak je poničený tou zlostí a agresí a proto tak jako praská. Z toho jsme vycházeli potom i pro sound design jako takovej toho světla. Hudbu pro novou sezónní linku jsme dělali pro hero video jako takový, ale zároveň jsme to dělali třeba pro výkop video, který vychází z takového jako základu té zvukové linky. Zároveň jsme vytvářeli takový 3-moodový vrstvy pro DJ přímo na stadionu a pak jsme taky třeba zrevidovali gong, což je vlastně zvuk, který značí oznámení na stadionu. My tvoříme všechno digitálně, všechno tvoříme v počítači, v softwaru, kterýmu se říká Logic. Tam máme různé sound enginy, který používáme, který vlastně generují zvuky. A jeden ze sound engineů, co jsme použili, tak se jmenuje Equator a ovládá se to tímhle s tím nástrojem, kterýmu se říká Seaboard. Tím jsme vlastně vymysleli sound design pro světlo. A podle toho, jak já do toho tlačím, tak to dělá ten zvuk. Tenhle projekt byl speciální především v tom, že jsme přikročili k mixu několika různých žánrů. Na takovej nějaký modernější základ jsme právě napasovali metalový a bubnový prvky, aby jsme znázornili konkrétní emoci fanoušků i hráčů a nejvíc nám to sedělo takhle dohromady. V tom procesu na začátku tak jsme si zadali konkrétně, co jaký úhyb toho světla vlastně znamená. Když jde světlo nahoru, tak prostě nějakým způsobem třeba ten ohyb toho tónu jde nahoru. Tohle to nám pomohlo se dostat k tomu finálnímu zvuku toho světla. Ten náš projekt zvukový tak se skládá ze 4 vrstev. První vrstva tak je hudební vrstva. K tomu potom máme ten sound design. Třetí vrstva tak jsou góly. To je paráda. Tak a poslední vrstva, tak máme sound design města, který se objevuje na začátku hero videa. A celkově, když se to sečte, tak všechny 4 vrstvy, hudba, sound design světla, sound design města a atmosféra ze stadionu, tak vlastně dohromady to má 105 zvukových stop. Tak pro mě osobně vidět vlastně naše hudební podklady bylo úplně šílený v takhle velkém měřítku, protože stadion je asi největší plocha, kde vlastně zatím naše věci zněly. Bylo pro mě úžasný být součástí takového projektu, který ovlivňuje Spartu nejen v rámci jednoho videa, ale potom třeba i v rámci Matchday Experience, takže za mě výborný projekt. Byl to fakt silný zážitek, zažít vlastně ten moment před tím zápasem, než to vypukne a slyšet tam tu naší hudbu, která nějakým způsobem ten moment má podpořit.
Energie. Sparta. Tečka.